Dobrý den, dámy a pánové, já jdu za chvílku do školy, já vás budu dálku dneska, kterou mám. V Minecraftu jsem stáhl mapu, kde jsou všude duhový lucky bloky. Třeba jako spawn random, lucky zvíře. Tak jo, mám tady ty všude lucky bloky, tak jdeme asi do toho rovnou. Pokud chcete sérii z lucky bloků z Minecraftu, tak dejte na tohleto video 1 like, stačí. A jdeme rovnou do toho. OK. Beacon se sklama. Zlatý jabka. Zlatý jabka. Já jsem čekal, že to vybouchne, když na to šlapnu. Proto jsem na to nechtěl šlapat. Tak, počkej, speeduj tak. Ne, nechci to zase míst. Ale no tak. To bylo TNTčko. Bylo TNT. Jenom na mě spadlo tohle. Tak to věřím, že jsem mohl umřít. Tady je moje hůlka, kterou jsem dostala rovnou na začátku mapy. Jenom jsem se spavl a už jsem to měl. Protože tohle, kámo, to je hustý. Já to budu těžit trošku dál, aby to pak nepadlo na mě. Seno. Další bíkny ze sklama. Pyramida. Tohletu pyramidu znám uprostřed. Já tohleto musím nejdřív zničit. Trvá sakra dlouho. Ale já už tam jsem. Tak. Aha, tak to jsem úplně nedomyslel, protože tam měly být prostřed všude lucky bloky. Vidíte, jsem umřel kvůli tomu, že já jsem dal střih, protože tady byla máma, spamli se v zemi creepři. Ne, oni mě zničili tu hůlku jednu. Prostě tady jsou takhle úplně v zemi, já jsem nemohl sprintovat a měl jsem to celou obrazovku. A spadlo mi na ně ještě TNTčko. Nic. Úplně laky. Ne, blesky. Cože, blesky mi dávají oheň v Minecraftu, to jsem nevěděl. To je zajímavý. Tak tady už šlapat nebudu a dám si enchantovaný zlatý jablíčko. Golden apple. Tak, a jdu tam. Já jsem to čekal. Zdrhej. Gastové. Au. Umřete. Umři. Já někam zdrhnu rychle. Zdrhej. Nič. No, další hůlka. Tady zombík no. Sakra. Zdrhám. Pomoc. Já se rychle ještě nastavím den. Ale teleport zombíků. Tak, tajím. A dám si odpoledne. Tak. Dobrý hacker jsem. Tak a tady je,
Proto jsem vydrhl sem a tady je tohle. To je, myslím, hrozně nebezpečný. To je blok? Drhej. Všude jsou zombáci. Haha. Ale to mě i tak zabije, ne? Jo, dobrý. Protože předtím mě to zabilo. To si děláš. Ne, malý zombíci, ne. Malý ne. Malý zombíci, ne. Aspoň ty ne. Ne, já jsem pomalej. Drhej. Ne, au. On mě střelil. Dobře, tak tam ale už nepůjdu, takže jsme ztratili všechny věci. A co to je? Knife. Máme nůž. Knifku. Kde jsem? Co to je? Ale ne, to mě zabije. Dobrý. Mám tady nějakou velkou kostku. Jo, to je čestka, to znám. To je dobrý. Tak s tím jsem úplně nepočítal, že budu mít plné soubory. Tak asi Piper, jo, pryč. Budeme vidět. No ale tohle je konec videa a čau.